Dnešním hostem u kulatého stolu je Vít Krejčí, pátý Čech, který se dostal do basketbalové NBA. Ahoj. Díky za pozvání. Ahoj, ahoj. ahoj. Co ti poradili ty čtyři Češi, kteří byli před tebou v NBA? Um, tak nejvíc jsem se samozřejmě bavil se Satoránským, se kterým jsem i, i hrál v repre párkrát um, a to bylo... Um, Hlavně co se týče toho, když jsem šel do toho draftu, um, tak to prostě je úplná novinka, že jo. Um, takže když vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, tak hlavně v tom, ať, ať jsem jako v klidu, ať jako nějak... Že, že tam je spoustu týmu a řešíte jako spoustu, spoustu věcí, takže ať už mi řekne něco kdo, jako kdokoliv cokoliv, ať to neberu nějak úplně vážně a že um, se tam prostě mění spoustu věcí, je to hrozně narychlo taky. Um, takže ať jsem prostě v klidu um, ať pořád v tom pokraču v té v tvrdé práci a pak se prostě uvidí, co se stane nějak se úplně nešílet Ty hraješ za oklahomu. Hm. víš jak si tě dopředu prověřovali před tím draftem? Uh, jo, tak měl jsem s ním pohovor um, když jsem se vlastně připravoval když jsem se dostal do toho draftu um, tak jsem s ním měl pohovor a pak vlastně i po tom zranění, co jsem měl um, tak to byl tým, který se jakoby nejvíc vyplav, vyptával na to zranění a, a nejvíce asi zajímal. Um, takže i když jsem šel do toho draftu, um, tak já jsem si tak nějak jako myslel, že pokud to někdo bude, takže to nejspíš bude Oklahoma. Ale hmm. oni si tě nevybrali, oni vlastně tě vyměnili, že jo. Washington si tě vybral. A To jo, už je. bylo dopředu teda domluvené, že to také proběhne. Uh, jo, vědě, jakoby věděl jsem, že v ten moment jsem to věděl, samozřejmě nevěděl jsem. Jakoby, Vybrat si mě mohl jakýkoliv tým, Jasně. ale v ten moment, co mě, co mě draftoval Washington, tak ten moment už jsem věděl, že, že půjde by do Oklahoma. A bylo to asi z důvodu, že si myslel třeba, že si mě nějaký tým vezme, to, protože oni měli až 53. myslím, že to bylo. No. A myslel si, že třeba nějaký tým si mě vezme mezi 37. až 53. A tak vymysleli tohle, že vlastně vyměnili s Washingtonem ten 37. A pak ten, co draftovali oni v 53. Tak ten zase poslali do Washingtonu hmm. a ještě plus, plus něco k tomu. Jo. OK. No a když se takhle řekne ten draft, tak jak konkrétně to probíhá? Ty se musíš nějak přihlásit, nebo tam fungují nějaký agenti, který jako vlastně hmm. si tě vyhlížejí? Uh, tak přihlásit jakoby přes agenta se hmm. přihlásíš um, a. Ty sám prostě si to musíš určit, že uh, jo. A agent jo, jo, jo. vlastně nějak rozhodne, že se ti přihlásí do toho draftu, přesně jsi tak. tam Na seznamu mezi ostatními hráči a pak. Uh, myslím, že nejsem si jistý, ale myslím, že se můžeš přihlásit dvakrát. A co taky dělá spousta hráčů, je vlastně že se přihlásit do toho draftu. A jak má se přihlásit do toho draftu, tak už jsi prostě vlastně na nějakém listu hmm. a ten tým si tě musí jako nějak prohlídnout. Takže i spousta hráčů to dělá tak, že ono se můžeš od toho draftu odhlásit nějak dva týdny předtím a nepočítá se ti ten pokus. Hmm. Um, takže i spousta hráčů, co třeba si nemyslí, že bude draftovaný, to dělá proto jenom, aby se zviditelnili, přihlásí se tam a pak dva týdny předtím se odhlásí. Um, což jako uznám, že asi byl i, jako co jsem myslel, že se stane se mnou. Uh, navíc ještě po tom zranění. Um, každopádně můj agent mi jako doporučil, ať, ať tam jako zůstanu, že ty šance vidí dobře, um, tak jsem tam zůstal a, a vyplatilo se to. Hmm. A ty máš teda dva pokusy jako za celou kariéru, nebo jak je to? Myslím, že to tak je. Hmm. Myslím, že jsou nějak dva pokusy. A pak prostě, když tě je. prostě nevyberou, tak pak už nemáš nikdy možnost se tam přihlásit. Uh, do toho draftu ne. Do Ale ten draft, ne. do toho draftu se můžeš přihlásit jenom do. Taky, myslím, že to je nějak 24, 25 let plus minus, takhle nějak. A pak už to funguje jenom přesto, že by si tě někdo jakoby. Uh, jako normál, jak to funguje prostě normálně, že by si někdo koupil, jo. že to není přes ten draft. Jo, že to je jako napřímo prostě, jo, tě, je to je tě napřímo, tě tak. A je tam teda rozdíl v tom, když ty, ty, ty jsi tenkrát začínal profi kariéru, vlastně když jsi šel do Španělska, mm -hmm. tak tam to bylo trochu rozdílný, nebo tam, tam vím, že nějak si to popisoval v předchozím rozhovoru, že právě nějaký agenci tě vyhlíd mm -hmm. a pak vlastně tě jako nabízí nějakým týmům, který by měli zájem. Určitě, tak takhle to bylo, tak to bylo vlastně, jsem ještě hrál v, v Písku, v Čechách. Um, tak mi bylo 13 a byl tam prostě nějaký agent, který si mě vyhlít. A v tu chvíli ještě on komunikoval trošku víc ho, s rodičema. Hmm. A, a taky se ptal mě i rodičů, prostě, jestli to je něco, co, co jako chci dělat do budoucnosti, jestli je to něco, co jako chci dělat celý život, že chci hrát na nejvyšší úrovni. A já už v ten moment, jako jsem věděl, že prostě můj sen je NBA a že se chci dostat, um, co nejdál dokážu. Samozřejmě v ten moment ještě to nebylo úplně reálné. Um, každopádně, jakmile jsem mu tohle řekl, tak on už začal hledat nějaký angažmá po Evropě a právě se našla Zaragoza, kde vlastně ještě když mi bylo 13, tak jsem tam jel na dva turnaje, nějaký jako zkouškový, že jo, aby se mě taky prohlídli a pak mi vlastně nabídli smlouvu, že jsem tam mohl jít v těch 14. Hmm. Takže to je prostě trošku rozdílný oproti tomu NBA, jak to funguje. Určitě. Tam. Tam je to takový víc asi větší tlačenice do NBA. Uh, určitě. určitě, určitě. Když si tě ten tým vybere, uh, přichází pak na řadu nějaký jednání o platu, nebo tam je fixní nějaká nováčkovská smlouva? Um, tak NBA jsou na dvě kola. Um, první je vždycky 30 a 30, takže dohromady 60 hráčů. A první kolo má už daný kontrakty. Um, hmm. Takže tam, je, jestli jsi draftovaný podle toho na nějakém místě, tak takový budeš mít kontrakt. Jo. Ten druhý ročník se dá. Um, jsou tam samozřejmě nějaké limity, přes který se nedá jít, ale už se to může nějak domlouvat. Takže třeba jako rukýs mají prostě kontrakt, taky myslím, že na dva, tři roky a prostě takový musí mít. A když je v tom druhém kole, tak tam je jedna výhoda, že si ten kontrakt může, můžete jako dohádat, um, jaký, jaký chcete, nebo na dlouho, že není daný. Když jsi do toho týmu nastoupil, jak tě vzala kabina? Byly tam nějaký rituály, které asi musel projít jako každý nový hráč? Mm -hmm. um, tak já jsem tam šel ten první rok vlastně při tom zraněním kolene, kde kvůli covidu jsem se ještě nemohl úplně um, jakoby být s týmem, um, protože když jsem tam šel ten první rok, um, tak jsem vlastně ještě jakoby nebyl na soupise a jenom jsem tam rehabilitoval. Um, takže ale aspoň takhle jsem měl čas poznat kluky jako po jednom, že jsem úplně nebyl ještě v tom týmu jako a mohl jsem prostě kluky poznávat po jednom a, a, jako nějak se seznámit a pak vlastně až ten druhý rok, um, tak už to bylo fajn, že jsem jakoby nešel do úplně nového týmu, kde jsem jakoby nikoho neznal, ale už jsem tam ty kluky znal a už jako jsme měli nějakou partu a, a takže to tohle bylo pro mě mnohem jednodušší, že um, vlastně což bylo hrozně komplikovaný se domluvit to, abych nedělal tu rehabilitaci v Zaragoze, ale aby mě prostě Saragota zapustila a, a, mohl jsem do Oklahoma rehabilitovat tam, což mi prostě hrozně pomohlo v tom přesunu. Takový seznamovák prostě. Určitě, jo, jo, tak to bylo nějak ten první rok. <laughs> Jak si myslíš, že to zranění, který si měl, to vážný zranění, ovlivnilo mm -hmm. tu tvoji pozici v draftu? A, no, myslel jsem si, jako, že tím zraněním jako šance pro mě na draft skončila, hmm. protože jsem jako nečekal, že budu draftovaný nějak v prvním kole, věděl jsem, že budu asi nejspíš v druhém. Um, a taky jsem to neměl jistý, takže jsem si myslel, že tím zraněním tak uh, jako ztrácím všechny šance, ale jak říkám, můj agent mi doporučil, ať tam jako zůstanu, že jsou nějaký týmy, co se zajímají. Um, jako vyplatilo se to, takže já jsem za to rád a um, rozhodně jsem rád i za tu um, jakoby konference, co ve mě ta Oklahoma vložila, protože jako není úplně normální draftovat 21 letýho kluka s, s prostě s přetřeným křižákem. Hmm. Byl tam někdo z těch hráčů, kdo tě znal, jako, nebo se vůbec nezajímají o tu Evropskou ligu? Uh, bylo tam pár Evropanů, uh, byl tam vlastně Poků ze Srbska a teo z Francie, proti kterému jsem i, i hrál, když ještě byl tady v Evropě. Um, takže s pár jsem se znal, ale ta NBA ta funguje tak, že tam se ty hráči tak strašně střídají a jsou na to zvyklí, prostě všichni, že hm, to není tak, jako že se tam všichni znají. Jako v tom klubu a jako, jsou hrozný kamarádi, ale vytvoří se tam prostě dobrá parta. Um, říkám, jako by jsme to měli jednodušší tím, že um, vlastně celý náš tým tak byl hodně mladý, všichni bylo 21, 22, um, takže, takže i v tomhle to bylo jednodušší, jsme prostě měli všichni stejný, stejný nějaký zájmy, i, i jako stejný cíle, že tam nebyl nikdo, kdo by byl v NBA už 20 let, nebo měli jsme tam, měli jsme tam favor set, ten jako v NBA už hraje jako dlouhou dobu, ale úplně v pohodě týpek um, mm. a neměli jsme jediný problém s tou partou. Jasně, takže asi ty Evropaně byly ty první, za kterými asi třeba nějak tak šel, jste se jako vlastně znali třeba podle vidění nebo ze zápasu. Mm -hmm. A když říkáš takhle ta hvězda, tak není to tak, že by měl on nějaký jako privilegia nebo něco takového, že já nevím, ať už v kabině nebo na tom hřišti, že by byl vlastně jako něco víc tím, že už je tam jako tak dlouho. Že? Jako um, tak, je to kapitán, samozřejmě všichni ho mm. jako posloucháme, že jo, když, když, on něco říká, tak, um, tak je prostě ticho a poslouchá se, ale je to tím daný, že má už tu experience, že už v NBA prostě je pár let a, a vlastně tím, jak jsme byli mladí, tak všichni se s snažíme být v NBA tak dlouho jako on, takže on asi má nějaký typy, které nám můžou pomoci, Takže to byl jako hlavní důvod, ale jakože by se mohl chovat nějak jinak, nebo že by se choval, jakože asi, asi, by mohl, ale prostě, jak říkám, měli jsme, jak minulý rok tam byl All Horford, tak tenhle rok tam byl Derek Favors a oba dva byli prostě úplně, úplně v klidu, kluci, co se nám prostě snažili pomoct. Hmm. Vzpomínáš si na svůj úplně první zápas v NBA? Proti komu to bylo a jak jsi zvedl? Uh, bylo to proti Utahu uh, a to bylo vlastně ještě předtím, než začala G-League sezona. Já jsem vlastně ze začátku hrál nejdřív G-League, uh, abych se nějak rozehrál po tom roce, kdy jsem vlastně kvůli zranění nehrál. A tohle bylo ještě předtím, um, takže tam jsem jakoby nečekal ani nějaké minuty, ale bylo to zrovna nějak konec zápasu, asi o 4, 4, minuty, 4 minuty do konce. a nějak jsem prohrávali už o 20, takže už to byl takový prohraný zápas. A tak jsem tam naběhl a bylo to super, protože to byl vlastně první zápas sezóny, bylo to v Utahu, um, takže tam bylo jako spoustu lidí, myslím, že bylo nějak 20 tisíc lidí, takže to, takže to bylo prostě super vyběhnout. Stalo mm. se ti někdy při zápase nějaký trapas, jako třeba Tomáš Satoranský vypráví na prvním repre zápase, jak měl ten dres na ruby? Stalo mm. se ti něco takového? Fu, tak to nevím, ale je to, je to jakoby, tam těžký, když um, ty hráči jsou tam neuvěřitelně individuálně jako, uh, mají neuvěřitelné jako dovednosti, um, tak se právě snaží jako, nějak zůstat bez toho, aniž by vás někdo prostě přes vás někdo zadankoval, nebo aby, aby vás někdo prostě, no, aby vás někdo otočil, jako víš se, že, že, tam to jako berou hrozně vážně a nikdo nechce skončit takhle na highlightu, takže dávám, dávám jako si na to pozor, uh, ale při zápase tak nějak jako, na, na, to nějak asi nemyslím, um, prostě hraju. Jaký jsou třeba pravidla v kabině? Uh, musíte dávat nějaké peníze do, do pokladny, když dáte uh, první bod, když se vám… <laughs> – <První> trojka. <laughs> – První trojka, takhle. Nebo nějaké pokuty za něco, když přijdete pozdě? Spíš to jsou ty pokuty. Spíš hmm. se to pokuty za, třeba za technickou, nebo když se přijde pozdě zrovna, um, tak to je za technickou. A pak vlastně na konci roku… Um, se hraje, o ten pod se střílí z se střílí půlky, a ten, kdo vyhraje, tak dostává vlastně všechno, celou hmm. tu odměnu. Hmm. A, a jsou v tom docela jako dobrý peníze. Takže, <laughs> to věřím, no. takže pak hraje celý tým, takže nehrají jenom hráči, ale hrají prostě trenéři a všichni. A, jako všichni a, a tak je to jako velká sranda. Nevyhrál už jsem jsi tady, si, že vyhrál. Tady. Tady. <laughs> <laughs> Bohužel jsem nevyhrál. Uh, kdo je vlastně ten nejlepší hráč pro tebe teďka v současné NBA? Kdo se bere za tu jedničku teď? Uh, tak teď to bude vypadat, že zrovna vyhrál Final MVP, ale řekl bych prostě i, jako i předtím, než vyhrál, tak by řekl uh, uh, Stephen Curry. Hmm. Um, myslím si, že to, co dělá na hřišti, nejenom, že všichni ho vidí jenom jako střelce, ale myslím si, že na tom hřišti předvádí mnohem víc než jenom, jenom to, že je nejlepší střelec, že prostě dokáže vést ten tým nějak ty teďka to dokázal. A je to, že odpovídají ty peníze, jaký ty hráči berou tomu, jak jsou dobrý, nebo často to je i třeba, že to je jako marketingově nějak daný, že ten hráč může být zajímavější pro ty diváky, ale vlastně ty výkony tolik neodpovídají. Mm -hmm. Tak asi záleží jako těch kontraktuje prostě v té NBA tolik, um, a jsou samozřejmě dobrý, jsou samozřejmě nějaký horší. Um, ale zrovna si myslím, že on. I tím, i tím, jak, i tím jak hraje, i vlastně tím, kolik tomu týmu přináší peněz vlastně za, já nevím, za, prohran za, za prodaný tečka nebo jako drezy a za stupenky. Všichni se chtějí podívat asi na Kerryho. Takže si myslím, že zrovna jeho jako je typ člověka, který mu zaplatíš cokoliv, aby zůstal v tom týmu, protože ví, že ti vydělá dvakrát víc. Hmm. Na NBA často chodí celebrity, jsou ty fotky z prvních hradků, hmm. ty jsi viděl třeba na zápase, že se budou podívat? Um... Tak pamatuju si, že když jsme hráli v Lakers proti Lakers a jsme v Los Angeles, tak um, tak tam byl Karino abdul Bar. Hmm. Um, to bylo pro mě hodně speciální. A pak vlastně si pamatuju, že, že jsme večer šli na večeři a on tam seděl vedle nás, hmm. že srovna jsme jako náhodou jsme byli ve stejné restauraci, jako on. Um, takže to bylo takový speciální moment, protože um, to mi mičkově tačka, tačka, tačka oblíbený hráč a teďka mi to hodně záviděl. Hodně záviděl. <laughs> když jdete pak takhle třeba na večeři jde s váma i ochranka. Uh, jo, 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 uh, mám... ta, ale ta ochranka je tam spíš jako víc od toho, aby to nějak zorganizovali, jo. aby prostě zařídili ten stůl a tak není to asi úplně ani jednou jsme jako nebyli v nějakém nebezpečí, Nezažil si, že by to nebyl. By to jako jako nikdy jsem tohle neza, nezažil. Um, ta ochrana se spíš stará jako o, tu, o tu ochranu. Spíš jako když jsme doma, třeba, tak s fanouškama, že jo, jsou tam prostě nějaký blázni, co jako chtějí vyběhnout na hřiště a hmm. to, jako věci. Um, takže tohle je spíš jejich práce. Když se jde takhle do restaurace, mm. tak to je jenom, aby se jako zařídilo, že, já nevím, že tam dojedeme v busem v pohodě, že, um, že jako dojdeme v pohodě ke stolu a pak už se jako nikdy jsem nezažil nic, že by se něco stalo. A při tom zápase si to zažil, že tam běhnul nějaký divák? A zažil jsem prostě pár bláznů, co třeba přišlo k lavičce a začali tam na nás pokřikovat jako nějaký hnusné věci a, a takovýhle. Um, a řeší se to nějak? Protože já si myslím, že to k tomu patří, že se snaží jako Aha. rozhodit ty hráče Prčitě. toho týmu. Oni nemůžou superu. nic udělat s tím, jako když, když jako někoho rozazují. To je jako, že on, když jako střílím šestku a někdo mě nedáš, nedáš, Jestem. tak jako samozřejmě hmm. to, to se, Ale když někdo přijde a je půl metru od hráčů a začne tam jako hmm. nadávat prostě a, a, začne tam dělat bůh ví co, a nebo začne prostě házet něco po, po, jako po, hráčích, tak, tak to už se samozřejmě řeší Jestem. a to je právě jeho práce. Hmm. Chodí nějaký přímo celebrity na ten, na ten váš tým fandit pravidelně? Uh, úplně, tým? úplně, si nevybavuju, že bychom mm -hmm. tam někoho... Vím, že tam jednou přišel Drake um, na zápas do oklamy, vůbec nechápu, co tam dělal. Um, ale jako fundil vám nebo tomu? Myslím, poděží, že fandil nám. Myslím, že nám. A ten nosí smulu. to se vždycky jo? říká v MMA, že vždycky, když on na někoho vsadí, <laughs> tak, ten prohraje v boxu. No, nebo to, že se ten zápas vyhráli nebo prohráli, ale jako bylo to super hrát vlastně zápas vedle, vedle Drake. Co já jsem slyšel, že ještě nosí smůlu, že když si nasadíš boty, které jsou podle nějakého hráče, proti kterým zrovna hráš, tak by se jako neměl mít. Asi, je to pravda? Říká se to a, a dodržuješ to? Uh, asi jo, nevím, ale když jsme hráli proti Janisovi, tak se normálně nosil jako freaky hmm. a hmm. dostali jsme jako od 30, no, takže asi, <laughs> asi takže to funguje. A dal asi šest strojek, takže nevím, jako asi to funguje. ale v Jakoby nějak v ten moment to nenapadlo. No, mě třeba jako, jestli se to řeší v kabině, že prostě všichni vědí, jaký nosíš boty a ty mm. se teď prostě někdo řekne, hele, hrajeme proti němu, tyhle ty ty mít se jako nemůžeš. Asi úplně ne, jako nikdo by to neřekl, jako, já jsem na tom ani jako nepřemýšlel mm. nějak, Někdo uh, nikdo by to neřekl a asi příště to tak udělám. <laughs> a jaký teda nosíš boty? Uh, právě Janise, Antetokumpa, to Hmm. Um, tak ty nosím, ty jsem celou sezónu. Máš jako s nimi spolupráci nebo jsi si vybral? Ty ne, jsi ne, ne, jsi ne, vybral si jsem si je, um, protože jsou mi jako pohodlný, um, jsou je hezký a v těch botech jako strávím žil třeba 7-8 hodin denně, hmm. takže je prostě pro mě extrémně důležité, aby byly pohodlný a měl jsem právě pár barevných kombinací, které jsem střídal, ale jako když už ty boty mám nějakou dobu, tak už jako nepřemýšlím nad tím, že to jsou jako, jako freaky, že to jsou boty od Antetokumpa, takže jsem jako nad tím, když jsme proti němu hráli, ale to když to říkáte, tak asi, no a tak asi jsem měl změnit boty. A, máš nějaký jako rezervní, nějaký ještě jako jiný mám, typy, mám, že mám, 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 mám jako vyměnit? Mám, že ještě jiný typ, jsem mm -hmm. radši hrál v těch, v těch freakách, ale Příště to asi tak udělám, no? Já to jsme ti nechtěli nějaký vyřešit, spíš mě to jenom zaujalo, že jsem to někde slyšel nebo četl. Uh, no a jako máš potřebu těch bot? Jako je to vyloženě, že ti vydrží, já nevím, ten den, anebo i mm. máš uh, na uh, Tak dřív jsem to měl tak, že mi ty boty vydržely třeba půl sezóny, protože jsem měl jenom jedny, ale teďka já těch jo, jako, mám mnohem víc, takže potom ty boty mi vydrží, idio, že je nepoužívám prostě každý den 5-6 mm. mm. hodin. Um, takže mám, má, máme vlastně tréninkovou halu, pak máme halu, kde hrajeme a pak máme boty na výjezd, když někam jedeme. Takže v každém mám prostě troje boty a ty nějak střídám. Kdybych měl troje boty na celou sezonu, tak mi samozřejmě nevydrží, ale z těch párů mám třeba 12 a ty střídám, tak prostě mi potom vydrží třeba celou sezónu. Hmm. A kupuješ si je teda sám? Není to nějak, že by uh, tým na to nějak jako, uh, spýval, Jo, nebo... Jo, samozřejmě, uh, oni dokážou sehnat nějaký boty, takže když nějaký mají, tak tak samozřejmě jako můžou poskytnout, um, ale že hráči si jako chtějí kupovat spíš svoje boty, aby jako ty, co se jim líbí, že. Jasně. Jo? Je pravda, že asi tam není nouze, že by někdo uh, neměl na to si koupit svoje vlastně boty. <laughs> uh, asi to toho asi nejde. <laughs> Záleží také na nějakých botách. Jsou nějaké boty, které jsou jako bláznoství a. Hmm. Um, vlastně mám takový jako vysený boty a stojí 200 tisíc, takže to je jako 200 tisíc korun nebo mm -hmm. dolarů? 200 tisíc korun. <laughs> to jsou, jaký to jsou? Uh, ty stojí, to jsou Jordan jedničky UNC, off whiteové a ty jsou teďka nějak na 150, myslím, hmm. nebo nějak tak. A jako jsou to takový vlastně moje milášci, ale asi, asi zatím do toho nejdu. A dají se jako normálně sehnat, a akorát prostě je tam takhle vysoká cena, nebo se... to je že je nějaká limitka a že vlastně by bylo i těžké je sehnat? No určitě těžké je sehnat zrovna tyhle ty. Ale Um, když vyšli, že jo, tak potom lidi si je nechali, protože věděli, hmm. že za 10 let budou stát 150 tisíc. Hmm. Um, takže teď teďka je ty lidi prodávají. Um, tak jako zase každý nemá na to, aby zaplatil 150 tisíc, takže ještě nějaký kusy určitě jsou. Hmm. Ono se tam i hodně řeší moda, že je i nějaká jako anketa o nejlépe oblékaného hmm. hráče NBA. A náš polohráč řeší... to vyhrál dvakrát v řadě, ten šej to vyhrál dvakrát. Takže to hodně řeší třeba v kabině. Určitě. určitě se to řeší hodně. Um, tak když jsem přijel, tak jsem musel hodně obohatit jako <laughs> šatník. šatník. protože jsem tam přišel a měl jsem vlastně jenom tepláky a takovýhle, jako, že mm. jsem to nějak neřešil. Nikdy v Evropě to jako nikdo neřeší. Mm. A pak jsem tam přijel a jako, no, tak budeš muset trošku obohatit. Jako. A je, je, to, je to jako fakt velký díl tam. Um, a je tam něco jako třeba, to vyprávěli fotbalisti český, co šli do Itálie, mm -hmm. že tam měli v kabině něco jako ramínko hamby. Že oni tam taky přijeli, prostě neměli vůbec ten styl. Italové naopak, mm -hmm. prostě ty tam byly vymoděni a když tam přišli mm -hmm. ty Češi, tak prostě impakty, ty jejich oblečení tam dali na ramínko, <laughs> jakože ale tohle už prostě nemá. To, <laughs> to je to fakt jsem, mimo. Jsem neslyšel, O tom jsem teda no. neslyšel a naštěstí jsme tohle tam neměli, no. protože bych tam asi párkrát skončil. Mm. Um, ale jak říkám, jak by je to velký díl a třeba i když nevím, před zápasem. Tak vás, že vždycky je nějaká fotka před zápasem a pak se třeba dostane na nějakou Instagramovou stránku. Um, a i to je jako velký díl, že když se někdo dostane na tu stránku uh, na tu instagramovou Fit, třeba je to, já nevím, jedna z, jedna z těch, tak, tak, um, tak jako snaží se tam jako lidi dostat, třeba, nebo mm. jak říkám, zrovna, co jsme měli toho šeje tak um, tak ten jako fakt ani na jeden zápas měl prostě stejný stejné věci. Jako, mm. Vždycky jiný boty, vždycky jiný to. Um, takže jakože, ale zrovna vůni, bych řekl takový jako extrém, zase že to není až tak jako důležitý, ale zrovna on si na tom celá zakládá, jak vyhrál dvakrát za sebou, um, tak a má to prostě rád, jako ty lidi ty to tam maj, mají rádi. Já jsem viděl tyhle ty fotky, je to přesně jak vy přicházíte mm. jako do kabiny. Mm -hmm. A co jsem četl, tak se tam čtyři hodiny před samotným zápasem. Mm -hmm co se tam vlastně všechno děje během těch 4 hodin, než začne ten zápas? Tak uh, většinou ten program je takový, že tam přijdem ty 4 hodiny předtím, já teda přicházím čtyři a půl, abych se předtím ještě mohl najíst. Hmm. Uh, že tam jako máme kuchaře normálně, tak, tak se nějak najem. Pak máme nějakou půl hodinu, máme nějaký video, um, pak máme půl hodiny nebo 15-20 minut um, nějaký týmový trénink, um, kde vlastně jenom procházíme třeba sety naše nebo jejich. Um, a pak už začíná ta individuální rutina. Každý má Každý má 20 minut na hřišti, má 20 minut v posilovně a 20 minut um, jakoby nějaký masáže nebo nebo nějaký, nějakou aktivaci nebo něco takového. Um, takže to se prostě taky do toho, než do, když se do toho vejde, že jo. Um, pak máme zase další další video, um, pak to je, jakoby, že probíráme ty individuální, jakože proti těm hráčům, kterým budeme hrát, a nějak 40 minut před. Nebo to 20 minut. 20 minut před zápasem vyběháváme na, na hřiště. Takže, uh, jak ono se to zdá, že ty 4 hodiny je hodně, ale ono se to fakt zaplácá tam. A potom zápase? To tam taky nějakou dobu ještě zůstává? Určitě, určitě, tak jelikož, jelikož třeba v Evropě takhle nefunguje, protože um, tam těch zápasů hrajeme třeba, tady se těch zápasů hrajeme třeba dva týdně, maximálně. Takže mám dost času třeba druhý den přijít a udělat si tu regeneraci, třeba já nevím, dostunený vody nebo nějaký masáže nebo takovýhle, ale jakož v tým se hraje 82 a hrajem 3 až 4 zápasy týdně, tak vlastně není čas na to jít si domů a tak jako promeškat vlastně jeden večer um, a do, dohnat to, to další den, um, takže už tam, tam zůstáváme po zápase a máme zase nějaký třeba masáže nebo ledový vody, Každý má tu rutinu trošku jinou. Hmm. Mě zajímá to, že vlastně je to týmový kolektivní sport, uh -huh. ale ty vlastně tam boješ i o svý místo. Uh -huh. Měl jsi někdy vyloženě nějakého spoluhráče, se kterým se bojoval o to místo a musel si do něj jít na tréninku, že vlastně si si dal za cíl, já musím být lepší, protože jinak vlastně nenastoupím. Určitě, ale neberu to jako špatnou věc. Hmm. A myslím si, že to je jako dobrá věc právě, že um, za v tak jsme měli kluka, co hrál na stejné pozici jako já a byl jako fakt extrémně dobrý. Teďka hraje v Realu Madrid, Carlos Alosen. A my jsme sedm let proti sobě trénovali každý den a hrozně jsme, jako, a jsme, to bylo takový to, že jsme byli jako kamarádi mimo hřiště, ale na hřiště jsme se prostě dělali lepším a prostě soupeřili jsme tak nějak spolu a rozhodně to neberu jako špatnou věc, protože um, samozřejmě jakože musí se to držet na nějaký, jako, nějaký, má to nějaký meze, že jo? Um, nechceš úplně jako bojovat s nikým, že jo, když jsou ve stejném týmu, Um, ale taková ta zdravá prostě jako competition um, je, je skvělá. a myslím si, že obom nám to prospělo. On jako hraje v Real Madrid, um, já jsem se dostal do NBA, takže um, si myslím, že nám to pomohlo a určitě si myslím, že a v každém týmu, v každém týmu je vždycky někdo, koho chceš, když nejsi úplně nějaká super hvězda, tak je vždycky někdo, koho jako, kdo chceš být prostě lepší než, ne, ne, než, on. Jakoby. A to je taková jako motivace a, a fakt to beru jako hodně, Hodně pozitivní věc. Jaký ty máš omezení přímo od toho týmu jako v normálním životě? Můžeš mm -hmm. si zahrát normálně basket, s kýmkoliv, co mm -hmm. jsem slyšel, tak třeba nemůžete lyžovat nebo jezdit mm -hmm. na motorce. Všechny, jako ostatní sporty, co nejsou basket, máme zakázány. Hmm. Um, všechny, ať už to je ližování. Jako, Takže tak, nemůžeš jako, si vlastně jako ty tak extrémní, tak samozřejmě nebo jako... všechny. Samozřejmě, čutnu se domíčit. Třeba. Yes, ah, tak je, tak je, so. jo, ale že bych jako, hrál nějaký zápas, jako hmm, to, to, to no. asi to asi hmm. ne. Um, ale samozřejmě nejvíce mluví o ližování a o takových věcech, protože to je nejvíc, nejvíc, toho, že jo. Um, nebezpečný. Ne, nebezpečný. že jo. Um, takže o toho se jako všichni snaží, snaží jako zůstat daleko. Um, Co třeba kouření, alkohol, řeší se to nějak? Uh, no tak to určitě mám jako zakázaný, že jo. Um, samozřejmě zase v nějaký určitý míry jako nějaký alkohol samozřejmě jako při sezóně vůbec, že jo. Um, ale zase v létě, jako když si někdo zajde a dá si dvě pivka, tak jako se Jasně, nic jako nestane. Mm -hmm. Co všechno ty tou smlouvou získáváš? Samozřejmě kromě toho kontraktu, teda s tím, že budeš v tom týmu. jaký jsou to třeba služby? Ty jsi mluv, mluvil o těch masážích, mm -hmm. je tam třeba i nějaký asistent, máš, máš byt od klubu nebo ten si musí řídit sám Aha. auto třeba nebo něco. takového? Uh, tak auto a bydlení a takové věci, ty se zrazuje potom FMB už sám. Uh, takže to ne, ale spíš jde jenom jakoby, není to zase jakoby, že to je napsaný v tom kontaktu, ale je to spíš prostě služby toho týmu. Jo? Takže tam ti jako zařídí cokoliv. Jsem potřeboval, jsem potřeboval třeba mm. řidičský průkaz, že jsem potřeboval udělat oklahomskou jako driving license. Mm. A prostě tak mi s tím pomohli, nebo já nevím, mm. zubaře a takové věci. Tak to jsou jakoby výhody, co máš díky tomu týmu a pak samozřejmě všechno, co se váže k tomu basketu. Takže nějaký osobní trenéry, a prostě masáže kdykoliv, jako hala otevřená pořád, hmm. a takovéhle věci, jako těch věcí je tam spoustu. Um, co se týče basketu, a pak i mimo basket, prostě dokážou dokážu zařídit spoustu věcí. Jak probíhají tréninky? Je to, takže trénuješ prostě každý den, víkendy hmm. třeba máte volný, nebo obecně jako ten poměr tréninků, hmm. zápasů versus toho volného hmm. času, jestli si pak dokážeš užívat i třeba to, co nabízí Oklahoma City, nebo Aha. obecně ten stát Oklahoma? Tak v sezóně vůbec. My jsme vlastně za tuhle sezónu, přímo jenom v sezóně jsme měli asi 4 nebo pět tréninků, kde jsme trénovali spolu. Protože tím, jak hrajeme, tím, jak hrajeme těch 82 zápasů, hrajeme fakt čtyři 4 tři, zápas, zápasy týdně, hmm. tak fakt na to není čas. Fakt na to Takže všechny tréninky, nebo většina tréninků je prostě nějakých individuálních, kdy přijdu do té haly a jenom si zastřílím, prostě jdu právě na tu masáž nebo nějakou aktivaci, abych se prostě cítil dobře a pak jdu zase domů. Um, protože těch zápasů a těch minut je tam fakt hrozná raketa. Um, takže je prostě důležitý, um, důležitý v té sezóně jde hlavně o to, udržet se nějak v dobré kondici a udržet tělo zdraví. Není to tam úplně není čas na to se herně nějak zlepšovat. Samozřejmě dostáváš nějaký ty experience. Díky tomu, hmm. že jsi na hřišti, takže se zlepšuješ, ale že by se zlepšoval nějak tréninku, to, to úplně jakoby v té sezóně nejde. Protože... Takže spíš trénuješ během těch zápasů. prostě. Uh, Dal, by se ten zápas je no. prostě pak ten největší je, je, trénink. Jo, no. určitě, určitě. Určitě. A pak právě potřeba využít, um, když je někdo mimo sezónu, že jo, když jsme mimo sezónu, tak teďka, um, tak pracovat na těch individuálních dovednostech a, a na síle a takovéhle věci, protože v těch v té sezóně je to fakt těžký. Uh, většinou ten měsíc je nějak postavený v tom, že máme, ne, za ten měsíc máme třeba 20 25 zápasů, nebo 20 zápasů. Hmm. 20 zápasů máme, jsou tam vždycky v jednom měsíci jeden den, kdy máme úplně volný, kdy jako nemusíme vůbec do haly. A pak z toho jsou třeba, já nevím, dva jsou recovery day, kdy jenom přijdeme a právě jdem jenom na tu masáž hmm. a jenom prostě nějakou nějakou aktivaci v posilovně a pak ostatní jsou prostě lehké individuální tréninky, ale musíme tam přijít. Takže hmm. fakt za ten měsíc mám plus minus jeden den, kdy jako vůbec nemusím přijít do haly a můžu prostě vypnout. Je to taky schválně, že jo? aby taky ten člověk nějak jako přemýšlel něco jiného, protože tam je to prostě všechno za sebou. Všechno se Tam je zápas a v, Evropě, a v Evropě, když hraješ zápas, tak si můžu, tak o tom zápase můžu že přemýšlet dva dny a prostě nějak jako mít ho prostě v hlavě pořád ten zápas a jako připravovat se zase na ten další. Ale v NBA to prostě je, já to mám, já to tak, že mám hodinu po zápase, kdy se prostě můžu ještě nějak zpátky podívat na ten zápas a pak už jako je konec a musím zase soustředit na ten další. Jasně. No a ty individuální tréninky, to tam je s tebou trenér nebo tam jsi hmm. sám? Jo, jo, už trenér prostě máme, je to vlastně prostě tak, že každý ten hráč má nějakýho trenéra, se kterým pracuje celou tu sezónu. Um, je to prostě udělané tak, aby ten, ten trenér měl čas nějak poznat toho hráče a pak už věděl, tak nějak jak funguje, nebo co mu, co mu jako vyhovuje na těch tréninkách a tak. Takže pak se vlastně vytvoří ta rutina a to jak v NBA je hrozně důležitý, jak, jak tam jako se děje spoustu věcí, tak mít prostě nějakou rutinu zrovna, jak je třeba před zápasem, tak prostě mám, mám rutinu, kterou dodržu každý zápas. Hmm. A je to tak, že trénuješ jako nějak, trénuješ prostě všechno, anebo prostě on se zaměřuje na to, že hele, poslední ti nešli šesky, tak prostě dneska trénujeme šesky, pak budeme trénovat trojky, doskoky a tak dále. Určitě, určitě jako je to nějak zaměřený, ale zase Um, na tom oni jako nechtějí, aby se tam trénoval nějak hodiny a hodiny. Jako v té sezóně je to, že přijdu na to hřiště, já jsem tam 45 minut a zase jdu. Um, jakože, zase říkám, v té sezóně není fakt na to čas. Takže to spíš jdu do té haly, udělám všechno pro to, aby se moje tělo cítilo dobře, pak si jdu na hřiště zastříhat na 30 minut a udělat nějaký věci lehký a pak jdu zase domů. No a mimo sezónu, teda ty tréninky, to se prostě musíš udržovat a tam je to asi víc. Těch určitě, určitě, určitě. Um, tak vždycky po sezóně tak máme nějakých dva týdny volno, třeba každý si ho dává nějaký volno. Um, já jsem teda měl po sezóně hned další operaci, um, takže jsem musel hned zpátky zase rehabilitovat, takže já si to volno dám až, až v červenci. A tam to je zase, v oklahomě máme. Máme trenéry, může tam být jako každý z týmu, jsou tam zařízené tréninky, ale když prostě někdo chce jet domů, um, tak já to mám třeba teďka zařízený. jsem tady trénuji v Poděbradech, um, mám prostě trenéra na posilování, mám trenéra na basket a s nimi individuálně trénu. A to jsou Češi nebo. To jsou Češi. Uh, vlastně i, i Oklahoma je skupná. Um, ten první týden, když jsem přijel, tak jsem trénoval vlastně doma ve Strakonicích, um, nebo v Písku. A. Přijel mi vlastně trenér přímo z Oklahomy, tak mi poslali trenéra, protože jsem mi psal, hele, nemám třeba teďka trenéra doma, uh, my si můžete někoho poslat, prostě zařídíme hotel, bla. A poslali prostě na, na týden jako trenéra a, a s tím jsem trénoval, takže i tohle jsou prostě skupný zařídit. A kdybyste měl českého trenéra, tak ho platí NBA, nebo si ho platí sám? Uh, jakoby platil bych si ho sám. Platil hmm. bych si ho sám. Jakoby um, mám to zařízený tak, že už jsou prostě nějaký známí individuální trenéři v Čechách, že jo, um, a ty si prostě nějak domlouváme. jakoby um, pokud mají čas a kde a kdy, a um, pak to, jako takhle to funguje, no. Jaký máš tak s majitelem klubu? Je to člověk, který chodí za váma často do kabiny, nebo vlastně ani v kontaktu moc nejste? Uh, nevím, jak to funguje v jiných, um, ale rozhodně ten náš je jako s náma v častém kontaktu. Um, je taky takový jako na, na manažera mladší um, a my ještě v Oklahomě, co jako se hodně snaží, um, tak je vlastně, pro protože Oklahoma není ně nějak velký město, je to malé město a mají tam jako skvělou komunitu. Um, takže teďka přes ten covid je to trošku těžší, že jako jsme nemohli dělat moc věcí. Um, ale snaží se dělat spoustu, spoustu, jako věcí pro komunitu, um, nějaké prostě soutěže nebo na díku zdání jsme rozdávali krocany a, a takové věci. Um, že se na tom ten tým fakt jako zakládá a je to pro něj, pro něj, jako hlavně pro to manže, je to pro něj extrémně důležitý. Um, takže tam vždycky jako s náma je a, a, a jako snaží se v tomhle tom pomoct nějak um, té komunitě v Oklahomě, aby, aby, aby byla blíž vlastně tomu týmu. Hmm. Ty vlastně teďka s Tomášem satoranským jste jediný v NBA, kde vlastně u Tomáše se uvidí, jestli tam bude mm -hmm. pokračovat. Vidíš tady nějakého Čecha, který by se k vám mohl připojit v budoucnosti? Někdo, kdo, kdo by na to měl? Uh -huh. um, je to jako těžký říct. Um, těžký říct. Um, myslím si, že jako pořád je důležitý. Um, jak Myslím si, že ta čes česká liga určitě dává spoustu pro, jako pro mladým hráčům, ale pořád si myslím, že nejlehčí cesta, jak se prostě někam dostat, je ve 13, ve 14, 15 vody někam do Španělska nebo do Itálie, prostě do nějaké lepší soutěže, Proto um, protože dostat se z Česka do NBA je nemožný. Hmm. To je jako prostě hmm. nemožný. Nikdo, nikdo, z NBA, z manažerů, jako můžeš být sebe lepší a prostě nekoukne do české ligy. To prostě tady nesledují. Třeskou. To prostě nesledují. Um, takže si myslím, že je prostě důležitý odejít někam do zahraničí a právě se posunout nějak dál a dál a dál. Uh, a pak samozřejmě zase v 18-19 je taky těžké se dostat do zahraničí, um, protože jak ty týmy je jako proč my si vezme v 18-19, ne, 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 když nejste extrémně dobrý, tak nebudete vést nějaký tým, prostě jak vítězstvím. Taky se tam budete nějak vypracovat a oni radši. Že, koho radši vezmou? Nějakého 19 letého kluka z Česka, anebo 18-letýho kluka z, jako rodáka, který se tam narodil je, je zrovna třeba Španěl a už je v tom týmu 6 let. Třeba není až tak dobrý, ale prostě radši budou budovat jeho, protože hmm. za první bude stát méně peněz a za druhý um, prostě jako nemá, a hlavně za druhý je to Španěl a samozřejmě i v tom týmu funguje, že, co mi třeba jako pomohlo, je, že když v ACB to funguje tak, že, mít, že musíš mít minimálně šest Španělů v tom týmu. A pak můžou být dva Američani a pak nějaký ještě další, další jako z jiných států. Hmm. Ale musí být šest Španělů. A jakmile se hraje více jak myslím, tři roky v mládežnických kategoriích, tak už se počítá za Španěla. Takže já už jsem se tam počítal za Španěla hmm. a mohl jsem právě třeba do toho prvního týmu a měl jsem to snažit tím, že jsem se neokupoval nějaký místo, kluka, který je prostě nějaký 25 letý, který by byl lepší než já a mohli, mohli tam jakoby, byl by asi i lepší pro ten tým, ale potřeboval toho Španěla, tak mi tam dali a já jsem se tam zatím mohl vyhrávat a právě se zlepšovat, zlepšovat, zlepšovat a dostat se do té pozice no, v tom týmu, jako bych měl lepší pozici. A jaký jméno má český basketbal v Americe? Když si se bavil třeba se spoluhráčem, a jak, jak nás berou? A, tak určitě za poslední dva, tři roky se to totálně zvedlo a my jsme asi měli dva dva kanadjani dva v týmu Shea a Ludorta a zrovna proti té kanadě jsme hráli tu, tu kvalifikaci, že jak jsme vyhráli oba v poslední vteřině. Takže určitě se to, určitě jako se ten basket v Čechách hodně zvednul a určitě víc na mapě, než bylo třeba před pěti lety a, a doufám, že v tomhle budeme pokračovat dobrým výsledkem na, na Eurobasketu. A prostě posuneme ten český basketbal zase někam dál. A myslíš si, že právě tak málo Čechů v NBA, protože nechtějí tou cestou, jakože nejsou ochotní v těch 13-14 do toho Španělska. Vlastně protože to není jednoduchý. Že? Mm -hmm. Tak mladý odejít, mm -hmm. ty jsi tam byl v te, taky od těch 14 mm -hmm. a asi je to ta jediná cesta. Um, jako musí se sejít spoustu, spoustu věcí aby aby to vyšlo. Jakoby já jsem měl neuvěřitelně štěstí, že mě v tom rodiče hrozně podporovali. A vlastně mamka, ve, když, když jsem šel do Španělska, tak ona, uh, ona skončila s prací a šest měsíců tam se mnou šla, nebo na, vlastně na sezónu celou, tam se mnou šla a, a nějak bydlela tam se mnou, protože jinak bych tam nemohl. Hmm. Já jsem tam mohl až od 15. A, ale dohodli jsme se na tom, že když tam se mnou pojedu, mám každou moc od 14. Um, a to taky, jako každý rodič jako není úplně ochotný no, obětovat. Um, I tím vlastně, jak mě do toho taťka tlačil, opět jako by mě jako tlačilo to, protože věřil, že, že prostě můžu to jednou dotáhnout ty NBA. Um, takže třeba jako podpora rodiny je extrémně, extrémně, extrémně důležitá. A zase říkám, musí se jít prostě spoustu věcí. Kdyby mě třeba ten agent v těch 13 neviděl a byl bych já nevím, třeba zraněný, hmm. tak třeba bych se nikdy do té zarakozy nedostal. A kdyby se dostal do Zaragozy, tak se nikdy nedostanu do toho prvního týmu. Tam. Kdyby se dostal do, do, prvního týmu, tak se nedostanu do NBA. Takže se jako musí sejít spoustu věcí. Um, a jako je, fakt je to extrémně, extrémně těžký. No. Mm -hmm. Já jsem tenkrát zase, to byl nějaký úplně jako extra starý rozhovor, který si dělal ještě, když jsi, byl podle mě o 2,5 metru menší. <laughs> a to bylo to, že ty se tam právě bavil, když jsi šel do toho španělská, že ti dělají rengen a tam podle toho určovali, podle toho rengenu, jak jako odhadovali, jak budeš vysoký, právě až mm -hmm. budeš mít prostě svou nějakou plnou vešku. Tak mě zajímá, jako, jestli to je nějaký jako běžný vyšetření, anebo to dělali, nebo to dělají jako jenom pár je, hráčů. Určitě je to běžný. Um, mm. Tak samozřejmě ta veška v basketu je jako extrémně důležitá. Um, tak... A kolik si tenkrát měřil? když No, já jsem byl právě malinký. Já hmm. jsem byl fakt jako malý, um, ale z toho, z toho rengenu prostě poznal, jako, že budu jako vysoký, že nějak narostu. Um, no, oni ti odhadovali na 60%, že budeš mít 2 metry. No. A teď máš 2,02. Takže to docela, takže to vyšlo. dobře vyšlo. <laughs> vyšlo to. Vyšlo o 20 nějaký se Opravdu to... nevím, kdyby tam, já nevím, kdyby tam bylo, že budu měřit 180, jestli by mě vzali, nevzali. Hmm. Nevím, nevím, jak tohle jako funguje. Hmm. Um, Každopádně určitě je to jako plus, že jo, být, vysoký no, no, to určitě, no. A uh, mě spíš jako zajímá, nevím, teda jestli to bude žijet, ale jako na základě čeho oni dokážou určit, jak budeš růst toho rengenu. Já chápu rengen, prostě, ale vidím tam jako fotografii tvých kostí a z čeho tam oni jako dokážou ořadnout, jak ta kost naroste? Vůbec nevím, vůbec nevím, ale asi je to pro ně, jako, je to pro ně důležitý, že jo? takže určitě jsou mi prostě způsoby, jak, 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 se to dá zjistit. Um, ale je to fakt jedna z prvních věcí, co jsem tam dělal v té když jako, jsem měl do, do, nemocnice a dělal jsem rengen. A ptají se i na jako, pro rodinu anamnézu, jako v, v rámci toho, třeba, jak, jsou vysoký rodiče mm -hmm. a takhle. Mm -hmm. a, asi na výšku jako rodičů se úplně jako neptali, ale samozřejmě i pro ně je důležitý, na vědět, jak to je, jak to má v rodině um, nebo ta vaše úplně jako mentalita samozřejmě. I, i pro NBA jako týmy, i v tomhle levelu je prostě extrémně důležitý, že se ptají prostě, jaký jste člověk. Že to není jenom o tom, co umíte na basketě, hmm. ale tak nechcete mít prostě dobrýho basketbalistu, co třeba ale chodí každý den pít, nebo prostě nechodí na tréninky a takovýhle. Jasně. Um, takže i tohle je prostě důležité zachovat si nějakou jako image a. a Nedělat prostě žádný byl prostě proto i to, ať se sebe lepší, tak i to prostě vám může pokazit kariéru. Procházeli jste nějakýma kurzama, když ty jsi nastoupil do NBA třeba jak mluvit z médii, mm -hmm. co říká, co neříká, určitě. nějaká finanční gramotnost. Určitě, určitě, určitě tady těch tady těch jsme měli jako spousty, spousty, spousty. Um, jak už to je přes tým, tak už to je i přes tu NBA, tak jsou prostě, třeba hovory s bývalýma hráčema, nebo i s hráčema, co hrajou teďka, a jako mluvili nám, hlavně to bylo o té finanční gramotnosti, protože spousta lidí, že jo, jde prostě z nula na miliony. Um, a pak zase často z milionů za... na nulu. No, no, tak asi měli dávat větší pozor na těch <laughs> seminářích, <laughs> <laughs> um, protože to se jen tak jako nestane, že jo, um, takže asi měli dávat větší pozor, ale tím, že se to právě stává často... Tak uh, na to dá, jako čím dál tím víc, dělají víc seminářů a, a jako víc se to snaží nějak um, dostat do těch hráčů, že jako um, je prostě potřeba umět s těma penězmi jako, zacházet. Hmm. Um, ale nejsou to sami zrávně, samozřejmě samozřejmě. No, o penězích je to právě i um, o těch rutinách, jak jsme se bavili, že je důležitý mít a jako vo všem o vo všem. Hmm. Jak ty třeba řešíš investice? To je věc, která se teďka hodně hmm. probírá. Hmm. Měl si i ty kurzy finanční gramotnosti, hmm. hmm. tak jak, jak, to máš osobně? Um, tak já měl štěstí, že spoustu lidí, co udělá chybu, je, že věří někomu, co nemá, tomu, komu nemá. Jo, že um, někdo jako podělá. Že někdo prostě někdo hmm. jako podělá, že hele, pošli mi 3 miliony, mám úplně skvělou investici a prostě vydělá to 10. Jasně. No, tak jako hmm. jasně, že to. A prostě spoustu lidí dělá chyby, že že jako věří lidem, co nemá, Um, nebo samozřejmě pro každé je důležitý jako um, starat se o rodinu, postarat se o rodinu, ale zase na druhou stranu, jako když přijde nějaký třetí strejda a řekne ti, pošli mi 5 milionů, tak jako taky je potřeba jako, um, a to je prostě problém v té Americe, že hodně američní prostě jde z nějaký jako um, třeba nedobrý komunity a pak se dostanou do NBA a, celá, a musí se postarat nejenom o svoji rodinu, ale celou tu komunitu, což je jako super. Hmm. Um, ale jakmile to začne dělat, tak spoustu lidí, spousta lidí toho jako začne využívat, že jo? A, a jako... no, takže to je jako samozřejmě jedna z věcí, co jsme jako na tom semináři. Hmm. Já mám naštěstí právě jako štěstí, že mám člověka, kterému můžu věřit a který mi prostě ty peníze nějak spravuje. A je to Myslím. spíš jako, že třeba, já nevím, nemovitosti, krypto, akcie? Uh, jsou to, je to trošku jako ze všeho. Um, Jakoby já jsem teďka teprve začal, je to moje první, rok, takže um, teďka jsem v takovém tom, jako se to teprve učím, takže neinvestuju nějak extrémně moc a nem, jako žádný rizika, Um, takže začínáme jako pomalu se do toho dostávat, ale samozřejmě je to, je to důležitý. Ono hmm. asi i předtím i rodiče, že jo, ti s tím museli hmm. pomáhat, protože hmm. když začneš vydělávat, já nevím, hmm. ve 14, 15, hmm. což už si dělal asi ve Španělsku nějaký příjem. No, měl jsem měl. Hodně, bylo to, spí, to bylo spíš taky kapestní, jako, jo. že, jako, tam jsem ještě neměl jako potřebu jako si mít nějakého, nějakýho, to bylo spíš, Ponadnice. jako, že jsem si mohl po tréninku koupit žvejky, nebo jako, <laughs> <laughs> že jsem si mohl dojít do restaurace. Až hmm. pak vlastně v těch 18, když jsem podepsal ten první kontrakt profesionální, ten od těch 14 do těch 18 to bylo fakt takový, jakože pár stovek, jako abych, abych prostě mohl na, do, do, restaurací a tak a Myslím. tak. Um, takže tam jsem jako reálně jako nic ne, hmm. neviděl. Ani jakoby, za ty dva roky v tom Španělsku, co jsem hrál, tak tam jsem také jako neměl nějaký extra, extra peníze, takže to nebylo potřeba, ale samozřejmě s tím, jak se nastoupí do NBA, tak přijde prostě víc peněz a určitě je to potřeba. Hmm. Je pravda, že NBA vyplácí těm hráčům i část na nějaký spořící účet, který, ke kterému ty vlastně jako nemáš přístup až do nějaký podmínky, do nějakého no, je věku. to obce. Jako nemusíš, hmm. nemusí se to, ale ono to nějak funguje tak, že tam posíláš určitý peněz, určitý jako procento těch peněz tvýho kontraktu. Hmm. Ty sám to tam posíláš? Ty sám a, když, a je tam, že to můžeš posílat až tý, já nevím, kolik to asi 12% třeba tvýho kontraktu, to je hodně. Hmm. Ale když to vymaxuješ a maxuješ to po každou sezónu a prostě tam posleš všechny ty peníze, Um, tak potom, když skončíš, tak oni ti jako spoustu vrátí, jako máš toho hodně peněz. Um, že oni to jako nějak jako, uh, jak se to jmenuje, že to dorovnávají nějak? Jo, nebo jako... jo, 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 tam právě pošleš, já fakt nevím, kolik to je, pošleš tam nějaký peníze a oni to mečnou tím, tím stejným. Um, takže se tam jako taky dá vydělat, takže jakože fakt se snaží ta NBA udělat všechno pro to, aby, aby ty lidi jako byli zajištěný i po, i po NBA kariéře, ale… Jo. Um, Možná to je taky i taková jako záchrana, kdyby náhodou někdo všechny ty peníze projel během své aktivní kariéry, aby tak aspoň když, něco mu zbylo. Na konci. Jo, tak jako skvělé je to, že když je nemáš na tom účtu, tak jako já nemůžu ztratit. Mm. Jako, nemůžu utratit, že jo. Jasně. Um, takže já jako radši to pošlu někam pryč. A jako když bude nejhůř, tak si to vlastně můžu vybrat, ale není to tak, že bych si mohl jako utrácet. že. Jo? Mm -hmm. Máš i ty nějaké pojištění příklad zranil by si se musel by si mm -hmm. ukončit kariéru, tak vlastně oni by ti vyplatili takovou částku, že by si byl v pořádku? Uh, je tam něco určitě. Uh, a taky to podle mě je v tom i NBA kontraktu, že tam je taky něco o, o tomhle, že když se zraníte, no, máte nějakou no. prostě accident, tak. Um, tak jako tam máte nějakou finanční odměnu. Hmm. Jaký byl největší skok mezi tou španělskou ligou a NBA? Tak určitě to byl ten počet zápasů. Um, jakoby to, jak, jak, rychle to fungovalo. Um, já když jsem tam přijel ten první rok, tak jsem ještě nehrál a říkal jsem si, hej, proč prostě ten tým je tak obrovský? Jakože mají deset trenérů, mají tři kondičáky, tři maséry a říkal jsem si, co tady jako všichni dělají. Ale pak, jako když jsem začal hrát, tak jsem říkal, ono to je fakt potřeba protože se furt někam lítá, furt prostě někde na hotelu a, a je to tak rychlý, že prostě potřebujeme ty tři maséry, aby, aby, aby tam byl, protože kdyby tam byl jeden, tak to prostě neuběhá, protože um, to jako je potřeba. A je to i výkonnostně velký skok, když si tam poprý nastoupil, jak jsi si říkal, sakra, tady prostě nestíhám, je to jako někde, uh, někde... Určitě hráči jsou tam rychlejší, atleti, mnohem atletičtější než, než v Evropě. Um, na druhou stranu říkám, že odehrát 30 minut v NBA je jednodušší než odehrát, jako fyzicky je lehčí, je lehčí odehrát 30 minut v NBA než v Evropě. Hmm. A jak to? A uh, ostatní hráči se prostě zapojují tak moc, že vlastně ty nemusíš být u všeho, nebo? Uh, je to tak, je, je to tak, že vlastně, když, když nejste nějaká ta úplně největší hvězda, tak je to tam mnohem víc individuální, takže Um, třeba se nezapojuju do každého útoku, nebo um, jakože nehrál se tam nějak extra dlouhý sety, že jo? V, v, Evropě jsou sety a 15 vteřin se tam běhá a pak až to se vlastně něco vymyslí. V NBA je to prostě tak, že prvních pět vteřin něco vymyslíš a, a, z toho jako už hraješ nějak. Hmm, takže, takže není tam prostě potřeba zase tolik běhat. Um, takže v tom bych si řekl, že je to jako jednodušší, zase těžší je to určitě v tom, že hráči jsou tam zase jako mnohem silnější, um, rychlejší, atletičtější. Um, takže pak, když už se dostanete do té situace, um, tak prostě ubránit někoho jedna na jedna je jako extrémně těžký. Ty už jsi byl v NBA, když zemřel Kobe Bryant? Nebyl, ještě nebyl, ne, nebyl. to si tam ještě nebyl. Takže vlastně nevíš, to jak jsem byl, jak, ště, jak jsi No a tak samozřejmě byla to jako obrovská rána pro všechny, ne, nejenom pro NBA, ale no, i vlastně. pro celý, pro celé, prostě svět basketu. Ale samozřejmě v NBA to mělo úplně dopad. Kde je pro tebe ten historicky nejlepší hráč NBA? Určitě Jordan. Určitě. J jasně. Určitě jsi Nemysl... viděl ten dokument. Do jo, jo, jo. A jakože že, že spoustu lidí debatuje LeBron proti Jordanovi. Hmm. A co musí jako člověk udělat, aby, aby, jako se dostal před toho Jordana. Já si myslím, že Jordan je prostě na takové pozici, že jakože Lebron je neuvěřitelný hráč, neuvěřitelný, neuvěřitelný. Ale myslím, že ať udělá, co udělá, tak se nikdy nestane před Jordana, protože já to prostě beru tak, že ten Jordan fakt posunul NBA úplně někam, úplně kam jinam, úplně kam Když začal, tak to byla prostě, tak to se to hrálo jenom v Americe a nikdo o tom jako moc nevěděl. A jakmile Jordan prostě skončil, tak to byl, tak to byl prostě světový sport. Um, a myslím si, že to, co on udělal pro basketbal, jako to už nikdo nikdy neudělá, že jako fakt posunul tu NBA úplně někam jinam. A byl to pro tebe i ten vzor? Um, pro mě byl vzor spíš Ellen Iverson, um, protože taky on byl malý, já jsem byl taky malý, takový mrštnej, um, takže jsem jako koukal na jeho videa hodiny a hodiny denně a pak jsem se vždycky snažil napodobit to, co on dělal, tak jsem se to snažil napodobit v tréninkách a pak v zápase, takže to byl asi můj největší vzor, když jsem, když jsem vyrůstal. Já když jsem koukal na ten dokument The Last Dance, tak mm -hmm. mě strašně bavil Dennis Rodman. Máte tam někoho. Nechci říct stejného, protože stejného asi ne, ale aspoň někoho jako podobného, že to je takovýhle jako. Jako hráči hráči jako Dennis Rodman už tak NBA nejsou teďka, protože to by prostě nešlo, že by tam jako chlastali a takovýhle blbosti dělali. Um, takže takovýhle hráči už jako asi v NBA neexistují. Ale jsou samozřejmě jako lidi, ne v našem týmu teda, ale jsou samozřejmě prostě hráči, co. Prostě jako party a takovéhle věci, že jo. to, to je tak crazy, je. Crazy. Uh, využil jsi, nebo aspoň přemýšlel jsi někdy o tom, že bys využil um, vlastně služeb psychologa, toho vašeho týmového? Máme, máme určitě. Um, využíval asi? Jo, jo. jo. Um, já mám vlastně dva, máme jednoho toho týmového, a pak já mám jednoho osobního, se kterým pracuji jenom já. Um, vlastně mám to tak, že. Um, s tím týmovým, pracujeme spíš na té psychice okolo basketu, připrava na, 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 zápas a tak. A s tím druhým probírám spíš takové jako osobnější, osobnější hmm. věci. Um, ale je to určitě jako důležitý, důležitá část toho basketu, že um, jako ta mentalita, um, tak spíš řekl, že je třeba i 30%, 40% jakoby Důležitá, um, že to není prostě jenom o těch dovednostech, ale že ta mentalita je jako extrémně důležitá. Nebo ta příprava na ten zápas. Hmm, a přišlo to z hlavy, že ty si řekl, že to jako potřebuješ, anebo ti to bylo doporučeno? Bylo, bát... do, bylo mi to doporučený. Um, vlastně začínal, začínal jsem jako s tím týmem osobním tí uh, agentem. Jo, agentem, agentem. Okay. Um, že jako to je fan věc, ať to tak jako zkusím, um, tak jsem to zkusil a, a jako fakt mi to vyhovuje. Je to prostě člověk uh, zrovna ten ten týmový, tak když se mi nedaří nebo zase daří, tak jako za ně můžu přijít a hele, tak jako jak na tohle mám jako reagovat nebo cítím se tak a tak. A zase ten osobní, když mám, když mám prostě nějaký problémy v osobním životě nebo tak, tak je to prostě člověk, je to profesionál, jakože, který mu prostě si můžeš svěřit a, hmm. a on ti nějak pomůže. Takže je to určitě důležitý. No, Poznávají tě lidi na ulici? Už se s tebou lidi fotili? Uh, Párkrát, jo. Tak hlavně, hlavně doma ve Strakonicích. Um, na něj to úplně nějak extrémně velký město, takže, takže to. Ale co mě nejvíc baví, je vlastně, jak jsem dělal v Písku, tam jsem trénoval a pak po tréninku jsme dělali takovou pro děti, jenom takovou, jako trénink takový a, a je to prostě super, kdy já si pamatuju, když jsem tam ještě takhle v těch osmi letech tak trénoval a už jsem se tam můžu vrátit a vlastně mám, je tam sto dětí, co poslouchá každý moje slovo a jako chci se dostat vlastně tam, kde jsem já, tak je to takový super, super pocit, prostě vlastně jsou tam jsou tam stejní trenéři, pořád jako ta, je to stejný, takže jako je to fajn, že vlastně pro ty děti je, vidět, je to vidět, že prostě úplně ze stejné situace se si můžou dostat do, NDA, do NBA, že prostě můžou pořád tomu stovit, mm. protože samozřejmě pro někoho je těžký v deseti letech přemýšlet, tyjo, tak jako z písku, jak se jako dostanu do, do NBA a je to prostě fajn, že že tam můžu přijít a, a nějak jako posunout ten jejich, jako sen dál, že jako se to fakt dá a, a to mě jako na, tom, na tom, nejvíc baví tak jako pro ty děti. K NBA patří trash talk. Zažil jsi někdy narážky na barvu své kůže? Uh, to ne. Uh, to tam nebejvá, může... jako, že ti řeknu, ale bílej, ne, to se ne, ne to, to, úplně, to, úplně, ne. Uh, myslím si, že tím, jak je teďka ten, na, jak, jak, je ten svět teďka, uh, myslím, tak, se tak někdo si někdo na to všichni dávají pozor. Nikdo nechce jako a hlavně ten trash talk jako by v NBA nefunguje proto, aby si jako někomu fakt jako někoho urazil, ale spíš, hmm. aby si mu dostal do hlavy a aby hrál špatně. Nikdy to hmm. samozřejmě jsou, jako, kdy to je víc osobnější, ale nemyslím si, že jako hlavní důvod toho trash talku je, aby si někoho urazil hmm. osob, jako je to prostě rozhodil. Bych, ho, roz... prostě jenom nejakej, rozhodil, vlastně no. jako rozhodil. A samozřejmě jsou jako takovýhle hráči, co to používají fakt jako, jako, dovednost. A kdo je takový, kdo, kdo třeba si ho zažil přímo jako že na to určitě, je, je určitě de Cousins. Ten je i známý tím, že jo. A, tak s tím jsme. No. A, no a dokázal tě jako tím rozhodit, že si jako chvilku na. O, jako koukal jsem na něj, ale že by mě nějak úplně rozhodil, to se asi říct nedá. Um, ale. A já... mu něco zpátky třeba? No, tak jako kdybych nebyl asi ruký, tak bych mu něco řekl, ale tak jako nebudu mu ve 22 letech říkat, nebo 21 letech říkat jako nějaký, nějaký věci, že jo. Um, takže mě to baví, mě to fakt jako baví a ale jako zase musím říct, že kolik tam je treštel, kterou, tak tam jsou i hráči, co prostě hrajou proti tobě, ale i během zápasu se mnou přišli a řekli, třeba nevím, nedal jsem trojku a přišli za mnou a hele, neřeš to, prostě jako střílej dál, jako máš tu, tu střelu dobrou, střílej prostě dál a snaží se tě by podpořit. Hmm. Takže i vlastně tyhle hráči, co jako i treštolkou, tak potom třeba za tebou po zápase přijdou a řeknou, hmm. hele... A to jsou jako protihráči, že no, no, je jako no, fakt... Jo, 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 protihráči, že já měl jsem, si pamatuju, že jsme hráli proti, já nevím, proti... Proti Sakramentu jsme hráli a já jsem dal airball, uh, z strojky a tam přišel se mnou Darren Fox a prostě, hele, nevadí, střílej dál, prostě jako střelu máš dobrou, střílej dál, prostě byla to jedna střela a snaží se podpořit, nebo i, i když jsme na proti tak Jalen Brown a Jason Tatum, tak tam jako ze mnou chodili a hele, prostě, když se mi bránil, tak právě ze mnou přišli a hele, tak tady můžeš jako udělat spíš tohle a jako líp se ti bude bránit, nebo tak, takže hmm. no, to mě jako i mile překvapilo, že to není jenom tak, že by se tam právě lidi treštelkovali, ale, ale že se ti fakt jako snaží pomoct. To je super. Já jsem slyšel, že ta základní část je trošku je jako individuální, že se určitě. tam hodně chceš ukázat určitě. a v tom play víc už jako ten tým jdeš na ten jako Určitě, úsprych. určitě. Um, je to vlastně určitě vlastně tím, že um, když je těch 82 zápasů, tak ne každý zápas je tak důležitý. V Evropě, když se hraje 30 zápasů, tak každý zápas je prostě extrémně důležitý. Když se hraje 82, tak si vlastně můžeš jako dovolit prohrát 1-2. Um, takže potom to právě právě zkouzá k tomu, že jsou tam lidi, co se třeba víc chtějí ukázat, než vyhrát. Um, a zase je to dobrá i špatná věc, protože hm, samozřejmě čím krásnější je ten basket, nebo čím víc highlightu tam je a a já nevím čo, um, tak tím víc fanoušku to má, že um, Zase na druhou stranu nikdy to není úplně nejkrásnější basket, no. hmm. Co je pro tebe nejdůležitější statistika? Co vlastně o tobě nejvíc vypovídá, jaký jsi hráč? Um, já bych řekl buď um, buď skore plus minus to je vlastně um, když seš na hřišti, tak jestli, tým, jestli ten tvůj tým vyhrává nebo prohrává um, tak to je určitě statistika na kterou koukám a PR to je vlastně, to se vlastně sečte body, doskoky i asistence a všechno se to sečte sečtou se i třeba nedaný koše a všechno tohle a je z toho prostě nějaký číslo takže to je takový overall hmm. toho zápasu, A zase jako jde mít 40 bodů a, a, mít plus minus prostě minus 20 a jde mít jako pět bodů a mít prostě ten tým je mnohem lepší. Jsou prostě jsou na hřišti spoustu věcí, co nejsou vidět, co třeba ty fanoušci ani nevidí, ale co určitě vidí lidi, co umí hrát basket a co jako se v tom basketu pohybují, generální manažery, trenéři a takovéhle věci. Takovéhle lidi, tak ty to prostě vidí ke sportu na té neprofesionální úrovni patří dost často soustředění. Když je, uh -huh. jako, že prostě jedete jako tým uh -huh. kam vyložený uh -huh. do zahraničí, uh -huh. třeba tam prostě trénujete uh -huh. jako nějak hardcore. Uh -huh. Předpokládám, že tohle to asi v NBA není, ne už? je. Uh, yeah. Teďka jo? příští týden, týden jedu do Miami. Já hmm. budu teda ještě tady. Uh, ale je to uh, vždy, vždy, vždy je to týden před draftem, vlastně drafty 23. Okay. Třetího, myslím a oni jedou nějak od pondělí asi, já nevím, kde je toho 23, myslím, že 23. nějak čtvrtek. Takže jedou nějak od pondělí do čtvrtka do Miami. A minulý rok jsme vlastně byli v Austinu, v Texasu. Um, je to většinou uh, třeba místo, kde jeden hráč bydlí a můžete tam nějak zařídit, můžete tam zařídit hotel, halu, takovéhle věci. Um, ale není to tak, že byste tam úplně hardcore trénoval, spíš je to z důvodu toho, aby z, jako když jsi dva měsíce třeba v Oklahomě trénuješ, tak pak už ztrácíš trošku motivaci, že jo? tak je to jenom od toho, aby si prostě lidi jako jeli někam, někam jako nějaká změna, nějaká změna prostě toho prostředí. No. Hmm. A pomáhá to takhle i třeba na udržování toho týmu a tý, že. že pak jako společně třeba i někam jdete do restaurace. Tak, tak to taky, tohle je taky, že část toho, že když jsou všichni doma, tak radši jedou domů a jako za přítelky nemá, no za ženama a jako jsou co to, ale když se někam odjede, tak právě jsou společní večeře, společní jako obědy a takovýhle, pak se nějak jako ta parta je trošku víc spolu, takže to je taky důvod, proč se tam jezdí. Hmm. Jaký... Ale zase musím říct, nevím, jak to dělají ostatní, vím, že v mě to takhle děláme, nevím, jak Myslím. to dělají ostatní, jestli taky něco taky dlouho mají. Jakým týmům v NBA si fandil, který byl tvoj nejoblíbenější, ještě než jsi tam ty hrál? Ještě než jsem tam hrál. Můžeš Te... říct samozřejmě i, ty, <laughs> <laughs> i teď aktuálně, je... ale předpokládám, že je to ten tvůj. <laughs> no, jo, to určitě já nemůžu říct ani jiný. Nejde. Ale pamatuju si, že uh, jsem dělal v osmi letech, jsem dělal první rozhovor pro nějaké basketmány a tam jsem říkal, že můj oblíbený tým je Boston Celtics, takže hmm. uh, asi, asi to si bude, teďka zklamanej. Asi to byl vlastně Celtics, ale uh, co se týče tohohle finále, tak já jsem rád i za Golden State. Myslím, že jako byl bych rád za oba týmy. Tohle, mm. jako bylo mi to docela jedno, kdo vyhraje. No. Drží takhle čeští sportovci pohromadě v Americe? Já jsem slyšel, že jsi velký kamarád zrát. z rád. Radkem fakt jsou. Jo, jo. jo. Uh, tak Radka jsem zrovna potkal, když jsem letěl do Ameriky poprvé. Uh, já jsem letěl do Oklahoma, on letěl do Dallasu a tak jsme se tam potkali s jeho ženou a. a jako uh, jsme dobrý kamarádi, kdy vlastně já jsem za ním přijel párkrát, pak jsem je přijel na zápas. Vlastně před asi před měsícem jsem tam byl, no, no před třema týdnama jsem tam byl uh, na playoff, když hráli proti Calgary, um, takže to bylo super. Um, a je to prostě fajn mít takovýhle kamarády, který jako jsou tři hodiny daleko vlastně. A když já právě um, v sezóně zase, v sezóně jako vůbec, že jo, v sezóně to je prostě něco jiného. I on má 82 zápasů, takže to nejde, ale když mm. jsme takhle v OVS, tak jsem byl v Dallasu asi třikrát, jako by um, jenom za ním se podívat a, a je to jako fajn vypo, jako věc toho města, aspoň na chvíli. Takže se dostaneš i takhle jako na další sport, Už, ty, jo, třeba na přesně NHL. Tak, přesně tak, přesně na, tak. Na, I to na, je další, i to je další, jako super, to. Hmm. I to je super. Byl jsi třeba na NFL nebo. Byl další. jsem jenom na NHL. Hmm. A musím říct, že mě to jako extrémně bavilo, že je úplně vidět, protože já jsem tam byl na NHL a úplně v té stejné hale jsem byl o týden později na NBA, kdy hráli Golden State proti Dallasu. A, a bylo to prostě skvělé vidět, to je úplně stejná hala, ale ta, ta kultura těch sportů je fakt úplně někde jinde. Úplně. Um, vlastně ten basket že třeba my při timeoutu, tak nám tam při timeoutu hraje 50 Cent a hmm. je to prostě takový jako hip-hop a a NHL je zase úplně o jiným. Třeba na zápasy, to jsem ani neviděl, že na zápasy musí chodit v oblekách, se dokážu představit, že my na každý zápas ten v obleku. Um, prostě ten, ten basket je trošku jako jiný v tomhle. Um, a, a, je to jako super vidět, že vlastně úplně stejná hala, úplně stejný jako lidi, že jo, ale přitom ta kultura a ten jako feeling z toho zápasu byl vlastně úplně jiný. A jaká je Oklahoma jako město vlastně na žití? Uh, myslím si, že nažití jako super. Je um, nedá, jakože to malé město, nedá se tam nějak moc, moc jako dělat moc věcí. Um, na druhou stranu, jak jsem říkal už předtím, tak um, ta, máme tam jako skvělé fanoušky a právě ta, ten vztah mezi náma jako týmem a fanouška má je naprosto skvělý. Um, takže ty fanoušci nás tam mají rádi, je to právě jediný velký sport, co se tam hraje. Nehraje se tam NFL, nehraje se tam ani NHL, Um, takže ty fanoušci fakt jako milují prostě Thunder. Um, takže místo na hraně je to úplně skvělý. Um, myslím si, že i pro mladý hráče je to skvělý, kdy vlastně, když jsem v Miami nebo v LA, tak tam je prostě spousta jako věcí okolo, že jo? A v Oklahoma mě to je prostě jenom basket, basket, basket a soustředit se fakt na ten... Je to prostě skvělý místo pro mladý hráče, kde začít. A třeba s kriminalitou tam jako není takový problém, třeba jako v San Francisku, že, že vykrádají auta, že uh, to Tak pořád je to Texas, um, jakože je to blízko Texasu, no. jsou tam jako spousta. Cowboyové. Um, ale to je to, teda, tam jsme, jsme, byli na Cowboy, ne, no. Jako, říkám, jakoby, ty, ty um, zákony s těma zbraněma tam jsou pořád takový, jako to, ale není to úplně tak, že bych se jako bál. Hmm, teď se to jako docela řeší asi. No, jako téma, Určitě, no. Tak většinou se právě takovýhle věci dělal v Texasu nebo okolo Oklahoma, no. Uh, Kdyby si ty spíš pak chtěl jako zakotvit? Je to Amerika, Španělsko nebo plánuješ se vrátit sem do Čech? To uh, ty jo, tak si mě překvapil. Ale to je úplně, úplně jsem na tě nepřemýšlel. Um, Nemáš to daný jako Nemám že třeba... to, to úplně daný. Čeká, se ti líbí nejvíc, ale máš to jasně daný, že bys vlastně to měl. Nemá to úplně daný, asi záleží prostě po kariéře, jak, jak se budu cítit a, a, a uvidíme, že jsou krásné místa v Americe, ale, ale Česku bude vždycky můj domov, takže hmm. mm, uvidíme, uvidíme. Myslím si, že mám ještě na to chvíli, doufám, že na to mám ještě chvíli času. Teď se u nás blíží velká basketbalová akce, mistrovství hmm. Evropy. Hmm. A s jakým umístěním ty bys byl spokojený? A, tak to je těžký říct, protože. Um, vlastně záleží hodně těch týmů, záleží v jakém budou složení. Um, teďka jsem zrovna čet, že za Sevsko bude hrát Jokic a že bude tam spoustu jako NBA hvězd. Um, takže na to se těším, um, protože samozřejmě záleží, když, ty, když přejdou ty NBA hvězdy, tak je to úplně na jiném, na jiném jako levelu. Takže se těším, že máme zrovna Sevsko, třeba máme hmm. v, ve skupině, Um, ale uvidíme, tak samozřejmě základ bude dostat se ze skupiny, že jo, a pak, a pak se prostě, pak, pak to brát uh, zápas od zápasu. Extremně se těším na tu skupinu, protože to bude v Praze. Hmm. Um, myslím si, že to, jako, to bude skvělý svátek pro, pro všechny, pro všechny jako fanoušky basketu tady a že se to posune někam dál, že vlastně ty poslední, za ty poslední roky jsme měli skvělý úspěchy, že jo, na mistrovství světa a na, na Olympiádě. A Myslím si, že potom všem jako bude skvělý, že budeme doma a budeme hrát prostě tak kvalitní zápasy. Já jsem koukal, že na Srbsko tam zbývá úplně nejméně lísku, to už tam skoro jako Svět, žádný to asi nejsou. Možný, no, asi dává a smysl. Nějaký další zápas by si nalákal lidi, že by mohl být? A myslím si, že určitě proti Izraeli bude dobrý zápas. Hmm. Um, a proti, myslím, že tam máme Polsko. Polsko tam je, no. Polsko a Izrael si myslím, že budou taky dva nejlepší zápasy, no, samozřejmě po, po Srbsku. Um, ale jak říkám, jako i i zápasy, kde nebudeme hrát my, třeba Sersko proti Polsku, tak si myslím, že i to je jako skvělá příležitost pro všechny fanoušky basketu, aby se vlastně přijali podívat na pořádný kvalitní basket. Um, Poté si myslím, že ty zápasy byly fakt super. Hmm. Jaký vy máte vztah s Tomášem Satoranským? Byl to i trochu tvůj mentor v NBA, vlastně, že tam byl před tebou? Dá se tak říct, dá se myslím, tak tím, jak jsme měli vlastně podobnou, podobnou kariéru, že on taky odešel mladý do Španělska. Uh, potkali jsme se párkrát ve Španělsku, uh, když ještě hrál za Barcelonu, uh, tak když přišel do Zaragoza, tak jsme se vždycky viděli. A pak mi pomáhal uh, hlavně vůči tomu draftu a jako těm prvním, prvním pár dnům, prvním pár týdnům jako v Americe. Hmm. Měl jsi možnost proti němu pak hrát? Uh, Nehráli jsme proti sobě. Uh, vlastně bylo to tak blbý, že když uh, on hrál, tak já jsem nehrál, uh -huh. a pak jsem hrál já a on nehrál. Um, takže to byla škoda. Um, vlastně já jsem hrál proti uh, San Antonio, když byl v San Antonio, ale tam vůbec nehrál, že jo? takže uh, tam byl asi týden a zrovna jsem proti němu hráli, ale bohužel, bohužel to jako nevyšlo. Um, tak nevyšlo. Tak doufám, že příští rok, no uvidíme. Jak, okay. je, jak je vůbec ve světě uh, basketbalu braná Olympiáda? Je to vítězství třeba pro tebe osobně, vítězství na, na Olympiádě víc než vítězství uh, v NBA? Uh, já bych řekl, že jo. jo. Myslím si, že to berou takhle jako spoustu lidí. Nebo pro Američany je to trošku jiný, si myslím, um, protože tam je těch hráčů jakby tolik, že nemají úplně takový velký vztah prostě k té jako k reprezentaci. Um, že hmm. tam to není až tak, že on, tak, Taky jsme na tom Cupu nebyli jako největší věci Lebron a prostě, jo, že, že to pro ně asi není až tak důležitý, Hlavně. Ono také, jako když to vyhráváš rok, rok, rok co rok, tak jako tě to omrzí nějak, a, ale myslím si, že pro jako hráče právě ze Srbska a, a z Litvy a, a ze Španělska a prostě ze všech jako států takhle, um, tak jako je extrémně důležitý. Um, nebo tak jsme to viděli vlastně, že um, teďka, jak, jak byl ten World Cup, tak ty zápasy předtím, jak měli ty přípravné zápasy, tak prohráli vlastně proti Nigérii a Austrálii. A myslím, že tam bylo prostě vidět, že oni, jako ty Australní a ty nigerici prostě hrajou jako prostě vo všechno, že ty prostě hrajou za tu vlast, za tu vlást a jako, že, hmm. že, že že jako do, do toho úplně naplno, um, že to je pro ně jako ne, ohromná um, jako čest hmm. um, a myslím si, že takhle to bere jako spoustu spoustu zemí, um, takže uh, vyhrát olympiády určitě je to, co jako by byl neuvěřitelný sen. Podle mě i třeba v hokeji je takhle, že jako, nebo aspoň se to tak říká, že třeba pro Evropany je mnohem to jako mistrovství světa víc než třeba pro ty američany, že tolik to jako Určitě. Je, je, je. A tak je to asi určitě tím, že když jako vyhráváš rok za rokem, rok za rokem, tak a hlavně to budeme, když tak. hlavně něco jiného, když uh, máš takovou obrovskou zemi jako Amerika anebo když je někdo prostě v malém státě jako Česko prostě mm -hmm. a dostaneš se na třetí místo třeba. Jasně je pravda, že tam ta dominance je jako neuvěřitelná. No, právě. Vidíš něco, co by vlastně měl český basketbal udělat, aby se posunul veš, aby, aby byl lepší? Tak to je těžké takhle říct. Jako, um, já si myslím, že se to posouvá nějakým jako dobrým směrem. Um, máme se jako co učit od, prostě od zahraničních jako třeba hráčů, trenérů, té mentalitě spíš. Jako, um, jak vlastně k těm tréninkům a zápasům přistupovat jako celkově. Um, já jsem to říkal, tak nedávno jsme to probídali s klukama, že vlastně američani mají takový ten, jako tu mentalitu, že je mi jedno, co je okolo, úplně jedno, ne, a prostě já si jdu za tím svým. A na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu jako, zase to má nějaký určitý meze, že jo? ale, ale je to prostě takový, hele, mě je úplně jedno, jako co, že třeba Například příklad. Um, chci si zaházet někde na koš, jdu na koš, jdu si zaházet a přijdou tam nějaký lidi, kteří se chtějí zaházet taky. Tak kdybych to byl já, tak prostě říkám, hele, tak to rychle odstřílím, aby jako mohli a budu hmm. tam 15 minut a jako pustím je. A my prostě ty to mají jinak, ty prostě, tak si prostě počkáš, já tady teďka makám a budu tady třeba dvě hodiny a jako je mi úplně jedno, že jako ty, že ty, ty si blokou. počkáš. Hmm. Hmm. Um, a to je jako i věc, kterou jsem se prostě za ty léta léta musel naučit jako nenechat jako. Naučit se říct ne. Neby tak hodný. Nebý tak hodný. Naučit hmm. se prostě, naučit se říkat ne. Hmm. A to přišlo v té Americe. A Už trošku předtím, hmm. ale v Americe už se to posílilo vlastně tím, jak se, se posunete o ten level dál, tak samozřejmě spousta lidí, chce spousta věcí, že jo. Um, ať už to jsou, já nevím, třeba píšou odrezy a já nevím, chtějí, abyste přijali jasně. sem a sem a sem, um, tak je prostě potřeba naučit se, naučit se jako říct to ne a, a jako... není to úplně být zlej prostě, ale... Jaký ale to jako, je, jo, jaký, jo, jo. No, jasně, no. Hmm. Určitě. Jo, tak ne, ne, nejde, prostě, nejde, prostě, um, nejde prostě... nejde prostě aby byli, aby byli happy všichni. To prostě nejde. No to pak na té úrovni přesně, na který už jsi, tak to pak přesně nejde, že se zav... nejde nezavděčí se každý. Může. Nezavděčí za Takže Logicky, prostě je potřeba někdy říct na to prostě A... filtrovat nějak. No. Jsi třeba takový, co čte potom jako články v novinách o tom zápase nebo nějaký komentáře na sociálních sítích? Mm, úplně ne. Tak samozřejmě tím jako těch komentářů spoustu, tak třeba nějaký se ke mně dostanou. Mm. Um, ale jako jsou někteří, kteří mě fakt pobavují, co, jsou, jako, co mi chodí do zpráv. tak um, to jako tady ani nebudu říkat. Jako, um, ale ty, ty, mě spíš pohoví. Um, nebral, bych to, nebral bych to nějak špatně. Já jsem měl, já jsem měl vlastně lidi, že nejdřív by říkali, že jsem moc malej na to jít, nebo mladej na to jít do Španělska, mm. pak že jsem moc zubený, pak zase, že jsem zraněný, jakože jsem měl lidi, co mi říkali. To když jsem bych... čel, Když jsi šel jako v tom draftu, tak hmm. byly přesně nějaký, jako, že by si měl zesílit, nabrat hmm. svaly. Byla hmm. to jako věc, kterou reálně ten tým řešil, nebo to byly přesně jenom nějaký komentáře a vlastně nikdo ti z toho týmu neříkal, potřebuješ nabrat svaly, potřebuješ tak, aby sam, si zesílil. tak samozřejmě, jsem chtěl hmm. nabrat nějaký svaly, ale tak ono se to jako lehčej napíše, než, než na, si to udělá uděláš, jo. Um, takže samozřejmě jako lidi budou mít svoje názory, ale, ale um, já mám prostě okolo sebe nějaký tým, nějakých profesionálů, nějakých trenérů a lidí, kterým prostě můžu věřit a na to mi záleží, prostě co oni si myslí nějak a jako na něčem jiném jako moc nezáleží. Uh, je tam nějaká česká fanouškovská komunita, která třeba chodí ať už na tebe nebo uh, na jsem měl nějaký Čechy na zápase, mm. dokonce jsem zjistil, že je tam nějaký město asi hodinu od, od okla, home, co se jmenuje Prák Prah, jako Praha. Um, a jsem tam nebyl teda, ale zrovna jsem měl někoho, kdo mi psal na Instagram, jestli bych tam mohl přijet, že tam mají nějakou oslavu, ale bohužel jsem zrovna ten víkend nemohl. Ale určitě se tam podívám, se tam, je to zajímavý, někdy jsem tam nebyl, mm -hmm. a tak uvidím, co tam. A tam že je nějaká česká komunita. Teda? Určitě tam někdo, určitě tam někdo je, no, že jsou jako asi to budou zase. Že třeba předkové nebo něco, ale asi nikdo tam už je bude z Česka, já si myslím. Tak. Já myslím, že jsem o tom, jestli to je to stejné město, jestli je tam není víc, Aha. jako takovýhle prach. tak, to, tak jsem, myslím, že jsem o tom viděl nějaký video, no, je to zajímavý. Mm -hmm. Super, já myslím, že jsme probrali to hlavní. Necháme si ještě něco do bonusu. Přišlo na tebe i několik otázek od našich diváků. Takže mm -hmm. my ti moc krát děkujeme, že jsi si udělal čas a budeme držet palce. Dobře, díky za pozvání. Díky, díky. díky. Vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete na Patreonu, kde uvidíte i tenhle bonus. Díky a ahoj. Čau. Zatím. Tu minulou sezonu právě jsem měl obrovské bolesti. Mm -hmm. um, to jsem jako žil na ibuprofenech, ale prostě nemohl jsem si dovolit uh, takoby udělat to čištění, co jsem měl po sezóně nemusím si to dovolit, protože a kdybych ztratil prostě další měsíc v sezóně, tak jako už. Za co nejvíc utrácíš? Co třeba, nevím, auto nebo nějaký takové hmm. věci. Potrpíš si na to mít prostě něco jako fakt pěkného? I to je prostě součástí NBA. Prostě kdybych tam jako jezdil s nějakým jako starým autem, že jo? Tak, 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 je, je to důležité. Prostě. Jedna z věcí je určitě to, že a tím, že teďka NBA je mnohem víc globální jako sport, že to není už tak, že by to bylo jenom v Americe, tak všude se teďka zakládá to MBA Academy, že jo, což, je, což, je, tady v Čechách a ty prostředky pro ty, pro ty, lidi, pro ty děti jsou mnohem, mnohem lepší. A protože jako v NBA, tak jim říkám, kdybyste měli možnost, hráli, byste radši 5 minut na zápas a brali 30 milionů korun, anebo jste hráli někde 30 minut a brali 100 tisíc.